to, co je za psa, Drž vagínu, ty potrackej saláme, dáváš si do mrtky prdel. To je creepy. Takže já vás vítám u dalšího videa. Já jsem mini Šrek, jsem vlastně Šrekovo nepovedený dítě, asi jsem byl debilní sperma. No nic, a budem si číst hejt komentáře, takže jdem na to. První hejt komentář. Vyhul si uši, máš jak kokot, když si tam dáš kokot, tak to máš jak vagínu, a když to strkáš do vagíny, tak z toho máš kokot kokote. To byl dobrý komentář. Vlastně je to pravda. Ale si čuráčník. Mrdníčku lásko. Sorry, já to tak nemyslel, zajebáme si. No jebu na to. Další komentář. Vypadáš jak Šrekovo hruška, ty koní varle. Tak. Koní varle nejsem a jako hruška nevypadám, čau. Další komentář. Vyhul si varle. Tak. Nevím, jak bych si vyhulel varle, když nemám ani penis. Takže čau. Další komentář. Ne, ale počkat, to je otázka a tak na ní odpovím. Kolik čuráckých milimetrů na stupnici Gejvanovo prdele si gej? Tohle jsem nepochopil, takže ti neodpovím. Rest in hruška. Další otázka. Si gej? Hele, nemůžu bejt, když nemám ani anál, ani penis, ani varlata jak kůň, ani pičodyk, nevím. Chápeš, more? Nevím, no nejsem asi. To by bylo všechno, vykokůtní, koko, to je bmrčuk, pěcí mrdníci, a já jdu jebkat, hahaha.